Pozemek je krásný, v krásné oblasti, kde je naprostý klid a je tady velmi, velmi kvalitní přístupová komunikace, což znamená, že tady je asfaltová cesta. Akce, tak dobrý den, já bych vás chtěl požádat o to, abyste dokoukali tohleto video do konce, protože tady máme krásný pozemek, je v Uhřínivci. Je to Praha 10, v roce 92 to byla Praha 10, dnes to je Praha 22. Dívejte se na to, je to krásná rovina. Já se s váma rozloučím a podívejte se na svou tu prezentaci. Ten pozemek stojí opravdu za to, je nádherný, krásný. Já nemám slov, v poslední dobu mám jenom samý nádherný a krásný věc. Opravdu, jo, já se s váma loučím, mějte se krásně a ten zámek samozřejmě, až tu majitelu vidí, tak ho tam vrátím. Čau.